Dopravní podnik Ostrava má 2000 zaměstnanců a téměř 600 vozů. V rámci naší dlouhodobé strategie budujeme nízkoemisní a bezemisní veřejnou dopravu. Každý desátý autobus je elektrobus. Systém průběžného dobíjení elektrobusu přináší podle nás ten nejefektivnější způsob elektromobility zde v Ostravě. Disponujeme 26 autobusy s průběžným dobíjením a dalších 6 elektrobusů je s nočním nabíjením. 32 elektrobusů tvoří značnou část naší autobusové trakce. Právě se nacházíme na lokalitě Vlacharská, kam společnost Siemens dodala 3 dobíjecí stanice. Každá ta dobíjecí stanice má jmenovitý výkon 300 kW. Složení dobíjecí stanice je z dvou kusů, jedná se o paralelní zapojení dobíjecích stanic CHARGE-UC o výkonu 150 kW. Na přání zákazníka společnost Siemens dodala také řídící systém, který slouží pro komunikaci dobíjecích stanic s energetickým dispečingem. Každá dobíjecí stanice je propojená s dobíjecím ramenem. V každém dobíjecím ramenu je umístěn reverzní pantograf, který je zakončen železnými lyžinami, které zajišťují propoj s lyžinami autobusu. Dobíjení je zahájeno pomocí tlačítka z kabiny řidiče. Na dopravním terminálu v Hradečních se nachází jedna dobíjecí stanice, také o jmenovitém výkonu 300 kW a slouží pro dobíjení elektrických autobusů o stejných parametrech jako na ulici Vlacharská. Společnost Siemens dodala na dopravní terminál Hradečník také mobilní dobíjecí stanice pro dobíjení během noci a také pro balanční dobíjení během dne. Každá tato mobilní dobíjecí stanice má jmenovitý výkon 22,5 kW. Toto strategické umístění stojanů nám umožňuje rozšířit používání těchto nových moderních vozů šířeji v naší síti a stanou se tak naším pilířem bezemisní městské hromadné dopravy zde v Ostravě.